Ten velikonoční týden už jsme startovali v dnešní dopoledne, kdy samozřejmě dopoledne a v průběhu odpoledne tady vystupovaly různé pěvecké sbory z místních základních i mateřských škol. Za malý okamžik nás čeká takový zahajovací velký koncert skupiny Argema, ale v tuto chvíli velikonoční trhy pro rok 2011 zahájí představitelé města Znojma. Dovolte mi, abych tady přivítal starostu města Znojma, pana Zbyška Kašaje, pana místostarostu města Znojma Jana Grojse a ředitele znojemské besedy pana Dušana Vargu. Pánové, já vám tímto předávám slovo a prosím vás, abyste letošní velikonoční trhy slavnostně zahájili. Děkuji za slovo. Dobré odpoledne, milé dámy, pánové a zejména milé děti. Dovolte, abych vás přivítal na Masarykově náměstí a oficiálně tímto zahajuji velikonoční týden ve městě Znojmě. Velikonoce jsou jedním z nejvýznamnějších křesťanských svátků, ale jsou to i svátky jara. Dovolte mi tímto, abych vám popřál krásné, veselé velikonoční svátky a velkou, bohatou pomlásku. Dobrý den. Já bych chtěl popřát všem krásné slunečné odpoledne. Co se týká mé osoby, já bych chtěl hlavně poděkovat všem mateřským školkám, základním školám a jejich pedagogům za krásně vyzdobené Znojmo, za břízky. Chtěl bych poděkovat i městské zeleni, kteří nám krásně udělali dekoraci a vám bych chtěl popřát krásné jaro. Dobrý den, já za znojemskou besedu vám všem chci popřát příjemné strávení velikonočních svátků. Užijte si to tady u nás. Máme slíbeno pěkné počasí, tak doufám, že nám to všem vyjde. Děkuji. Posely Velikonoce, také posely jara, ale velikonoční zajíc tady v průběhu celého týdne bude chodit a bude vám dávat takové anketní lístky. Ty anketní lístky vždycky můžete zodpovědět, hodit je sem do připraveného boxu. Je tam velice jednoduchá otázka, z kolika tím metrů barevné stuhy je vyzdobená velikonoční bříza. Pokud odpovíte správně na 3 dotazované otázky, samozřejmě s vaším jménem nebo telefonním číslem hodíte sem do boxu a v sobotu v 15 hodin potom vylosujeme 2 osoby, které si můžou zdarma odnést domů 2 volné vstupenky pro 2 osoby na znojemské historické vydobré. Osud je všechno splácí, letí jako naši ptáci, kde svý tvoji pár zastrácí, všetko zůstává jsem, osud je všechno.
Krásky, hezky, odpoledne tady ve Znojmě, ahoj, zdraví vás kapelárkama, já doufám, že se výborně zavádí.